Tady Lucie, tady Tomáš. Zdraví vás vaši oblíbení Huckleberry Friends. No a po týdnu, kdy se v realitě vrátila zima a část dětí do škol, se přesuneme do dalšího měsíce našeho kalendáře. A je to měsíc, který mají bezesporu rádi všechny děti. Myslím si, že i jejich rodiče a i ti, co nejsou rodiče. No prostě tím měsícem je červenec. Červenec je krásně teplo, chodíme na brůvky, koupat se, jezdíme na dovolený. No a Jaroslav Seifert se po románku, který úplně tak nevyšel v tom červnu, jestli si pamatujete, uchyluje opět k kytičkám, což je taková jistota. No a to hned ke třem. Chrpy nazývá brady kozí. Zmiňuje také svlačec voný. No a úplně na konci této krátké poezie, když si chlapec povídá s dívkou, takže samozřejmě úplně to milostné téma neopustil, se objevují žluté kopretiny. Žel bohu s otrhanými okvětními lístky. No, kdo je ten chlapec? Kdo je ta dívka? A co je to napadlo trhat okvětní lístky žluté kopretině? No, nemohli si vybrat snad nějakou jinou užitečnější činnost? Mohli spolu třeba třídit odpadky, krmit ptáčky? No, doufám, že ta kopretina aspoň už byla odkvetlá. Tak a tady malá ukázka. Sice sedím u piana, ale hrát bude Tomáš.